Ahoj, tady Rajneesh, já vás srdečně zdravím. Vítám vás na kanále Všechny barvy života Rajneesh Pranapaty a právě teď v pořadu Siderický kompas, který netradičně publikuji později než obvykle, dokonce o dost déle než obvykle, nicméně stále pořád v listopadu. A tento Siderický kompas je na listopad a je pro všech 13 znamení siderického inekválního zvěrokruhu. V popisku videa najdete kalkulačku, kde si můžete spočítat, jaké znamení jste podle té siderické astrologie. No a pokud jste naladění jinak, tak se můžete podívat na video podle svého tradičního znamení. Ono se nic nestane. De facto, že? Prostě je to otázkou nějakých priorit. Tak, to by bylo pro úvod. No a já tady mám připravené karty, jak nahoře, tak dole. A budu si tady chvilinku míchat a než si jednu vytáhneme, která je společná pro nás, pro všechny, tak bych vás rád chtěl pozvat do dálkového procesu a online semináře, který jsem otevřel, jmenuje se Návrat srdce. A je možné do něj vstoupit do konce tohoto roku. Tak mrkněte do popisku videa, tam je nějaký odkaz a můžete si o něm počíst a třeba bude pro vás zrovna. No. Že by už? Ano. Tak já se na to nejdřív podívám. Porada. Takže máme tady poradu. Pojďme se na to podívat spolu. Princip nahoře. Závojnatka v krevním řečišti. Tam už je to chodí se u toho zastavit, protože i pro mě je to docela aktuální a já už prostě po minulém siderickém kompasu, bože můj, toto se mnou zatočilo, to nevím, co to se mnou dělá teď. Závojnatka v krevním řečišti představuje nemoc, která je skrytá našemu zraku. Je to něco, co je uvnitř našeho krevního řečiště, co tak docela nevidíme a dá se to objevit nějakým rozborem. To je konstatování. Jo? To znamená závojnatka v krevním řečišti. To ještě neznamená, že každý z vás bude nemocný. Ale je to princip nahoře. A to znamená, že pokud budeme nemocní, tak nás do toho ze zhora natlačili. Chtěli, abychom byli nemocní, protože v nemoci máme něco pochopit. Máme duchovně dozrát, máme něco odpustit, máme něco vyčistit. A to bych vám mohl vyprávět, co se dělo za uplynulý měsíc a co všechno se u mě dělo. Vzýval jsem konec konců i všechny svatý, takže to muselo být docela hustý. Je to podobné, jo? Závojnatka v krevním řečišti. Princip dole je hořekování. Hořekování. No, mně přijde, že často si necháte zaťatý zuby. Spíš, než abyste hořekovali. Že se to tak moc nenosí, nějaký hořekování. Každý vám řekne, na co si stěžuješ? Co budeš dělat, až ti bude 60? Co budeš dělat, až ti bude 100? Znáte to, jak vás všichni kolem moralizují, že si nemůžete dovolit ani pípnout, že vás bolí noha, se nestydíš takový mladý a děláš, jako by ti měla upadnout. Znáte to, já to úplně slyším, tyhle řeči. A zřejmě ten listopad k tomu bude úplně jako jak dělaný, aby tohle vám někdo řekl, anebo naopak, abyste to vy řekli někomu, tak se zastavte. A možná právě zejména ti, kteří mají nakročeno k tomu někoho moralizovat, si říkají o to, aby z hůry na ně seslali nějakou nemoc. Nějakou skrytou. A teď mi ještě říká, že Bůh ví, co si všichni v tom krevním řečišti neseme. Že jo? A tamhle jsme byli na výletě v Indii, tamhle jsme se napili z Gangy, tamhle jsme byli v Tajsku, tam nás džobnul komár, tamhle jsme byli v Africe, tam do nás vlastně nějaký parazit a teď přijedeme domů, půl roku nic a co?
najednou ta únavička, ospalost, bolesti, tady, tam, z čeho seš unavený, vždyť nic nedělal, co bych měla říkat já, když chodím celý den do fabriky. Vidíte tu logiku? Jo, takhle nějak to cirka asi je. A ta závojnatka je něco, co je nám skryté, schované, a je to tam možná už i dlouho a možná se právě teď něco aktivovalo a možná mělo. A teď se vrátím k tomu hořekování. To hořekování představuje skutečně jako je to vzývání všech svatých, jako jak mi je strašně zle a špatně a jak mě všechno bolí a jak nemůžu. A je to prolévání slz, když jsem nemocnej, když mám vysoký horečky, když mě bolí celé tělo, když mě bolí tak v krku, že nemůžu ani polknout. Když doplňte si všichni sami ty svoje zkušenosti, které už s nemocima máte, a kdy tam u vás došlo k tomu hořekování. Se vám tam vrátily i vzpomínky na něco a ty momenty, kdy jste se dotkli takové té jako své vlastní smrtelnosti v té nemoci, jo, kdy vám bylo tak zle, že už jste si mysleli, že to nedáte, tak kde se vám i odčistilo něco, odblokovalo, otevřel se prostor pro lásku. To všechno teď spadá pod to hořekování. No, tady ty, co si říkají o to dostat tu závojnatku, skrz to, že moralizují, ty, co hořekují, tak tam mi chodí, možná by to chtělo zaujmout k sobě láskyplnější přístup a dovolit si taky občas jako být člověk. Jo. A pod tímhle s tím mi chodí i moralizování doktorů, že doktor si dovolil být nemocný. Chodí mi i duchovní si dovolil být nemocný. Tak to teda tomu nerozumím. Tak je duchovní, jako tak snad zná duchovní příčiny svých nemocí a on si klidně onemocní. Jo. Takže v tomto duchu se nese tato karta. Tak, protlačit se do přízně je syntéza. No a to mi říká, že to, co tam vstupuje do toho těla, nebo co se tam najednou objevuje, ozývá, a už je jedno z jakého tady důvodu, to už jsme si teď probrali, mě nutí k tomu protlačit se do přízně a teď někoho, lékaře, někoho, kdo dělá něco, co by mohlo pomoct, a protlačit se do přízně říká, je to potřeba udělat. To není s tím žádná diskuze tady, jako měl by se protlačit do přízně. Protlačit se do přízně tady skutečně jako znamená, aby si mě ten druhý vůbec všimnul. No. A aby to nebylo jako jednostranný, tak vidím a slyším doktora. To se divíte. Už to máte za sebou pomalu ten život. Se nemůžete divit, že vás bolí tohle, tamto. Protlačit se do přízně v obráceném slova smyslu mi teď evokuje všechny lékaře skorumpované zdravotními pojišťovnami. No to má určitý postupy, jako to pojišťovna neproplatí tohle. A protlačit se do přízně pak může být vaše přání najít si jiného lékaře, který není skorumpovaný a zatlačený úplně tou tmou těch zdravotních pojišťoven do kouta, který dokáže ještě této energii vzdorovat tím, že jasně září. Že září jako nějaké světlo, nějakou esenci, nějakou podstatu. Úplně tady se mi vybavuje scéna a já vám nevím, z kterého dílu to je, Pána prstenů. Pamatujete takovýho toho krále, jestli to byl král Rohanů, nevím, takový ten s těma šedýma očima, jak ho ta tma zahltila, jak musel přijít ten Gandalf a vyhnat tu tmu. Já už si přesně nepamatuju, jak to bylo, ale možná si vzpomenete. To je podobný. Ten král představuje ty lékaře, kteří jsou úplně zmatený, energeticky zmatený, úplně slepí tím tlakem těch pojišťoven, těch požadavků, toho systému,
No a vy teď se máte protlačit do přízně někomu, kdo je možná mladší. A vyloží mi to tady chodí i s věkem. Jo, kdo je mladší. Neznamená to, že by věk rozhodoval o tom, jak moc nebo málo jsme skorumpovatelní. To ne, ale cítím, že stáří je náchylnější k tomu nechat se utlačit. Protlačit se do přízně mě vede k někomu, kdo dokonce mě nebude moralizovat. Tyjo, to je zázrak, že jsem našel lékaře, který mě nemoralizuje. Který nic neusuzuje z toho, co mám za nemoc. Že bych měl něco ve svém životě změnit. Který mě neumlaď. Co se divíte, když kouříte? Co se divíte, když jste tlustá? Co se divíte? To je to moralizování těch lékařů, kteří už nevědí, kudy jako kam, jako místo, aby vzali v potaz jako celou vaši existenci. No. Co když jste obézní, protože nemáte na to žít podle nějakých jako standardů, který by vám zajistili přirozené snížení váhy. Nevím. Porada je výsledek. Dokonce ten lékař se s někým poradí. Poradí se a chodí mi říct, že se s vámi i dohodne. Dokáže se s vámi dohodnout. Je otevřený tomu, co říkáte. Nepojede si čistě svoji linii. Nepojede si čistě svoji prozápadní medicínu. Nepojede si čistě svoje... Třeba mu nebude vůbec vadit, když mu řeknete. No ale já teď cítím, že mám jít jako... ne cestou antibiotik, ale cestou čínské medicíny. OK, tak se dohodnete, půjdete takhle 2 měsíce a pak si dojdete na testy a on zjistí, aha, tak to zabralo, tak to jsem rád, že jsme ty antibiotika nemuseli takhle protlačit. Já teď trošku hovořím z vlastní zkušenosti, ale všechno to je pod touto kartou. Jo? Porada. A hovořím o lékařích. Kdo z nás nikdy nebyl nemocný, kdo z nás nikdy nenavštívil lékaře a kdo z nás nikdy nenavštívil léčitele. Ono tohleto může být stejně tak dobře přenositelné na léčitele. Jo, že vlastně i léčitel může žít v zajetí nějakého dogmatu, v útlaku nějakého vědění, nějaké zkušenosti. Takže to není čistě jako proti jako lékařům nebo proti pojišťovně. Ne, to je jako jenom princip, který se duplikuje v realitách, ve kterých žijeme, v dimenzích, ve kterých žijeme, v bublinách, ve kterých žijeme, jak to ještě jinak pomenovat. Žlutá. A ta barva mi říká, dotýká se to třetí čakry. Tedy my potřebujeme získat sílu, abychom se vyrovnali s tím, co nás zdravotně potkalo. Závojnatka v krevním řečišti, a znovu se k ní vracím, mi teď ještě říká, že v těch jednotlivých výkladech se můžeme spolu podívat na to, co je prostě a jednoduše skryté a co vás ovlivňuje, ať už v jakémkoliv směru. Ty karty pak berte jako takovou poradu o své situaci. Neberte to jako věštbu, co bude. Tak jo. Tak jdem na to. Milí radci, já vás srdečně zdravím a vítám vás u vašeho čtení. Já si tady jenom zamíchám karty a pustíme se do toho. Jsem zvědavý, jak to tam budete mít. Tak.
Je vidět, že se vám toho v listopadu poměrně bude hodně dít. A pokud si věci neuspořádáte nebo jim nedáte nějaký určitý řád, tak budete mít dojem, že se ani nemůžete jako nadechnout, odpočinout. Jo, že se to bude na vás valit. Nicméně je tu schopnost ty věci uspořádat. Je tu schopnost jim dát určitý řád. Je tady u vás také cítit příprava na zimní období, která je spojená hlavně s tím, jako dobře si rozmyslet finance. Je tady vidět, že radost vám dělá, když máte všechno zaplacený, jako dluhy zaplacený, na složenky odložený, na účtě to připravený jakoby k odeslání. To vám dělá dobře. A pak je tady to, že se do někoho zamilováváte nebo na někoho myslíte s láskou a je to zřejmě neuspokojivé, protože vaše nálada se vůči tomu druhému mění a je jak na houpacím koni. Předkloníte se dopředu a jste zamilovaní, zakloníte se dozadu na tom koníku a už nejste. Takhle se tam jako houpete. A já si říkám, proč, čím to je jako způsobený, čím je to daný, ale ono je to zřejmě tím, že jste zahlceni tou prací. Bude potřeba dát finance do pořádku jako legálně, jako všechno, co má být zaplaceno, ať je zaplaceno. A pak, když se na to ladím, na tu kartu porady, tak tam cítím to hořekování, že to hořekování v vašem případě bude nic nestíhám. Zase jsem všechno poplatil a nemám nic. Tak teda nevím, jestli mě miluje. Jo, je to tenhle ten druh hořekování. Je tu snaha protlačit se do přízně právě tomu člověku, ke kterému cítíte náklonnost. Já říkám zamilování, ale může to být náklonnost. Je tu snaha protlačit se do přízně někomu, kdo má takovou, já nevím, jak to říct, statutární moc, i když vůbec nevím, co to znamená, když to říkám, když má zkrátka nějakou moc jako nad něčím, nad někým. Úplně tady cítím vězení a dobré vztahy s vězeňskou službou. Přeberte si to, jak chcete. Možná, že za někým chodíte na návštěvu do vězení a možná víte, že jsou tam nějaký návštěvní hodiny a možná víte, že je dobrý mít tadyhle s tím zrovna dobrý vztah. Nevím proč, teda jako asi tam nějaký důvod bude. No a pak mi chodí, že ano, můžete se protlačit do přízně ve smyslu mrtvého. Jakože mrtvý sice prtvý, jo, ale tady v kartách je nějaký mrtvý, který vám může dodat šmrnc a může to být někdo z rodiny, kdo byl věhlasný ku příkladu. Nebo jo, prostě vám to dá takový jako šmrnc ale na druhou stranu nic to pro vás jinýho neznamená, než že vám dá šmrnc. Je to takový to, jak to znáte, tak nosí titul baroneta, ale vlastně to pro něj nic neznamená, musí makat dál. Já nevím, já se teď vymýšlím. A mimochodem, to je pro vás dost charakteristický, Raci. Vy se mi budete možná smát, ale já už ten výklad točím asi po třetí pro vás. A vždycky jsem se jako zastavil a normálně jsem musel přestat. Říkám, ty Raci jako všechno vědí, co tady chtějí jako u mě nalíst. Takže z mého úhlu pohledu všechno víte a tady ty karty jako vám nic nového nepovědí a ten pocit, že všechno víte, je docela dost silný. Já jsem v tom minulém videu, které jsem točil, říkal, a asi to mám říct tady znovu,
Že se máte jako otevřít víc přátelství. Že nemáte mít všechno jako propočítaný, srovnaný, uspořádaný. Že si máte udělat čas na přátelé. Že nemáte chtít s přáteli, jak to říct, aby se na vás obraceli o radu, když stejně vlastně vy už máte svůj, nebo o, ne o radu, ale o poradu, když už vy stejně máte svůj jako systém zajetej, svoji cestu vyšlapanou, že vlastně si tím jenom přátelství kazíte. No. Jsem s váma bezradnej tenhle měsíc. Asi už pro vás ani není vůbec důležitý jako do něj koukat. Možná, že už všechny ty informace máte od jiných věžců. A ano, a to, co jsem říkal v minulém videu, bylo taky, možná si říkáte, proč ho nepublikuju, ale já už jsem byl unavený a bylo to cítit, víte, takže já jsem si potřeboval odpočinout na vás. No teď nevím, co jsem chtěl říct. Bože můj, Rajneeši, kam to spěješ s tou pamětí? K Alzheimerovi. No, tak jo. Jo, že se máte mrknout na výklad podle svého měsíčního znamení. To znamená, pod videem je odkaz na kalkulačku. Nechte si vypočítat svůj zvěrokruh a podívejte se, kde vám stojí měsíc, v jakém znamení, a na to se podívejte. To mi už vlastně chodilo u toho minulého videa, že tam můžete mít relevantnější informace než ty tady. Jo, ten rak se mnou prostě tenhle měsíc nechce mluvit. A říkal jsem v tom minulém videu, budu se asi k němu vracet, že to není jako náhoda, jo, že vlastně to je poprvé, co se mi to děje, jako za ty léta, co tady s váma jsem, že mi tady fakt jako nic nechodí. Aspoň ten pocit mám, možná byste mi to vyvrátili. Máš v sobě hodně síly, říká karta. Potřebuješ upustit páru. Najdi vhodný rámec, obrať se do sebe a požádej své vedení o radu. No vidíte to, no. Obrať se do sebe a požádej své vedení o radu. Studuj, co tě baví, pak půjde všechno dobře. Takže to není ani o tom, jestli já něco umím nebo ne, ale jestli máte dostat informaci ode mě nebo ne. A zřejmě ne. Zřejmě si máte na ty věci přijít sami. Žádný radění se mnou, ani s přáteli. Sami si to rozhodněte, prociťte a uvidíte. No. Studujte, co vás baví, pak půjde vše dobře. Co chcete vlastně vědět víc? Takhle to nechám. A my se uvidíme v prosincovém sedarickém kompasu a v tarotskopech na rok 2020 a v jiných pořadech. Takže já myslím, že o informace nepřijdete jenom teď a tady toho moc zkrátka nemáte. Tak jo. Pa, pa, pa.